že já vás tady vítám a dneska si ukážem brutal trénink tady s Činkou. Jsme tady už celý den a s trenérem ukážem, co se s tím má dělat. Takže si k tomu takhle stoupnete a jdete, přijď tady. Pojď nahoru. Pičo! Nahoru, pojď! Pičo! Pičo! Pojď. Dělavačku. Ty motivačka! Fu! Stopy. Fu! A teď trenér ukáže správnou techniku, že se na to podívejte správně. Jenom pumpuj, jenom pumpuj, pojď. Pojď. A pojď A druhou. musíš víc takhle zádech. Pojď druhou. Takhle točí. Pojď druhou. Pojď. Ještě pumpuj. Pojď dávej, dej tomu. Takhle víc zabírá technika panteře. No. Tady to by bylo asi pro dnešek všechno a na příštím videu vám s trenérem tady ukážem, jak se potáhne kolo. Takže díky a mějte se.